Vojtěcka! Kauci, kauci, milí, pojďte ke mně v tuto chvíli, hned teď, honem! Honem, honem, pojďte sem, je vás tady tři! Pojďte, kohouti, pojďte, mé slepičky probuďte, ať vajíčka mi dají a na pánvičku sami skočí. Honem, honem, buďte slípky, ať mám z čeho vařit. Hlad mám velký, honem, honem, kohouti. Výborně, výborně, Šašku, v tuto chvíli je tvůj čas, aby si převzal klíč a mohl začít hodokvás. Hodokvás, a můžeš si ho stavat. K večeři, výborně. Ty kapelu nám z... Thank you.
koupím statek někde dole. Ahoj! Tak, milé zlatý, zlatý průvody, došli jsme z Brandy Sob statku. Doufám, že je tady paní starostová a je pomocnice a mají tady pro vás, ano, připravený železnýho oře a vy už sedíte, no výborně, tak do osedlá koníčka.